Určitě už jste o tom slyšeli, Facebook Home. Je ale něco takového zapotřebí? Pokud nevíte, co to Facebook Home je, je to launcher pro Android, který vás bude informovat pouze o tom, co se děje na Facebooku. Nechci to nějak blíže popisovat, protože nepatří mezi velké fanoušky Facebooku. No ale k samotnému launcheru. To je zajímavá myšlenka, ale pouze v případě, že používáte pouze Facebook. No ale zase kazí to styl používání Androidu. Tím myslím to, že si na domovskou plochu dáte widgety a ty vás upozorňují například na počet nepřečtených e-mailů. Ale s Facebook Homem uvidíte pouze příspěvky vašich přátel. Ale zase to přidává nový trh s aplikacemi na Androidu. Jako příklad si vezmeme třeba Amazon, i když ten se nás moc netýká. Ten by vytvořil launcher, kdybyste na domovské obrazovce měli nabídky v jednotlivých kategoriích a třeba i slevy v nich. Dostávali byste nabídky přímo na zamykací obrazovku, no a po odemčení přístroje byste je mohli rovnou nakupovat. Ano, pokud si myslíte, že toto nemá smysl, nemýlíte se. Ale je to nový trh, který by se nějakým způsobem měl využít. A tady to je jeden z horších příkladů, ale můžou být i ty lepší. Ale myšlenka nějakého sociálního launcheru není úplně špatná. Vezměme si třeba IM+, což je klient, který sdružoval několik protokolů, Skype, Facebook, ICQ a další, takže jste nemuseli instalovat jednotlivé klienty pro každý protokol. No ale tím se dostáváme k Blinkfeedu od HTC, ten umožňuje zobrazování pouze informací ze sociálních sítí. Takže o HTC můžeme říct, že bylo buď nadčasové, anebo objevilo věc, která nemá budoucnost. Takže si myslím, že to zatím moc velké využití nemá. No ale pak jsou tady ti, kteří tráví celý den na Facebooku a pro ně by byl takový launcher úplně ideální. Takže určitě si to najde nějakou uživatelskou základnu, ale jak bude velká, to ukáže až čas. Ale přece jen se mi na tomto launcheru něco opravdu hodně líbí. A to je styl zobrazování zpráv z chatu a SMS zpráv. Ty vám překryjí to, co vidíte na obrazovce, ale pouze avatarem kontaktu, který vám napsal. A tento avatar si samozřejmě můžete různě přesouvat po obrazovce, tak aby vám nevadil. No a když na něj kliknete, můžete mu odepsat nebo napsat novou zprávu, ale ani toto nepřekryje celou obrazovku. Takže nemusíte opouštět aktuálně otevřenou aplikaci k tomu, abyste mu odepsali. To je podle mě ideální. Něco podobného nabízí některé romky. Tam si můžete vysunout notifikační lištu a jediným tlačítkem otevřít dialogové okno, kde můžete odepsat. Ale je tam jeden krok navíc a to je vysouvání notifikační lišty. Ale je to taky urychlení času. Facebook Home se pravděpodobně budu věnovat ještě po 12. dubnu, kdy ho dají na Google Play. A mě samozřejmě zajímá, co všechno to vlastně bude umět. No ale zatím vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, klikněte prosím na tlačítko like, nebo začněte odebírat kanál Fast Technology a zase nějakého jiného videa. Čau.